Nově může v Eurocalcu na jedné zakázce pracovat více uživatelů. Jeden například zpracovává změnové položky do právě probíhajícího rozpočtu, druhý čerpá a třetí zároveň na stejné zakázce vyhodnocuje výběrová řízení. A to vše současně v jednom okamžiku. Díky tomu, že na jedné akci může v tu samou chvíli pracovat více uživatelů, nemusí nikdo čekat na toho druhého, až svou práci dokončí a zakázky jsou tím pádem rychleji zpracované bez zbytečných časových prodlev.